Mohl bych mít na tebe jednu otázku, to něco jsem si tady poznamenal, něco, co mě zaujalo v tom Inkomakeru. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, který pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát i nad konkurencí. Prosím tě, ty jsi mi řekl, že tam mu umí Inkomaker vytvořit i one pageovku. Takže to je nějaký builder vlastní toho Inkomakeru, kde já si teďka řeknu příklad, když tak mě pak poupravíš nebo opravíš, mám představu, mám produkt e-shopový, takže mám svůj vlastní, řeknu burákové máslo, ale bez přídavku, myslím tím cukry, čistě přírodní. Jo, to mám udělat. Žádná chemie a já si najdu svůj bestseller a bestseller to bude, řeknu, 300 gramová sklenička toho burákového másla a já teďka vím, že je to bestseller, takže já si můžu udělat jednoduchou one pageovku v tom Inkomakeru, oddělit to a mít to ve stejném stylu, jako mám ve stejných barvách vlastně a udělat si z toho jednoduchý funnel anebo prodejní jednu stránku čistě jenom na tenhle ten a vymazlit si ten jeden produkt. Jo, přesně tak, ale to funguje tak, že vlastně ty No. prvky, které jsou ty widgety, které přidáváš v rámci e-mailingu, jo, že odpočet času a Je. Obrázek a tak, tak si vytvoří v podstatě tu přistávací stránku, no, no. Vytvoříš si unikátní URL a tu URL pustíš rovnou do reklamy, že nemusíš mít nakupy doménu, ale jo, že prostě, jo. Jo, rozumíš, takže ty si vytvoříš Jo. třeba na podobné publikum různé stránky a podle toho si to potom testuješ. Jo, ty produkty, jasně. Takže já nemusím vytvářet vlastně komplet celý, ale ono mi to dá na tu URL a je to během chvilky postavený, jasně. Ale další skvělá věc k tomu, to můžeš mít třeba 5 stránek, klidně na 5 produktů různých Tak. a dělat celý doma, co víc funguje a co ne. A máš skvělý AB testování na jeden bestseller nebo 3 bestsellery, klidně. Další skvělá věc, jo, další je podpořit, zvýšit konverzní poměr. Promiň, hodně to používají agentury, které nemají přístup, že nemůžou zasahovat do e-shopových stránek, blogových stránek, takové ty externí agentury, které si takhle tvoří ty reklamní kampaně a pak si to i zjišťují, co funguje, co nefunguje. My tohle z toho, prosím tě, nemáme problém u e-shopu, ale já ti řeknu, že tohle z toho je problém u korporátů, kterých jsme pár dělali. Jeden korporát tady ještě máme a tam je právě problém jakýkoliv zásah do webu, protože když je matka v Japonsku té firmy, tak logicky tam je ajťák, který je v Japonsku, takže Japonec. A tady ta dceřinka, ta společnost, má bohužel stopku. Takže my tam musíme vzít úplně novej web a můžeme ho kolikrát ano napojit, ale mají tam jakýkoliv, řeknu, stopky na zásahy do webu. A to tím schvalovacím procesem. My jsme na to čekali rok. Takže my radši vytvoříme, ale vím si, že ten web ty můžeš postavit v Inkomakeru a máš to za nějakou nevím kolik hodin. Ale tady to trvalo, přibližně jsme to postavili celý úplně nový, tak to trvalo asi necelé 2 měsíce a stálo to přibližně 30 až 35 tisíc průměru. Takže ty tady ještě můžeš ušetřit a můžeš si rychle testovat jednotlivé stránky. Nemusíš stavit úplně novou kompletně. S novou doménou a tak dále. Ještě možná poslední věc, když se vrátím k těm domům. Inkomaker umí posílat relevantní publika do Facebook Public, na S-Click a Google Ads, takže ty si vlastně v určitém kroku můžeš potom vysegmentovat třeba tu databázi těch lidí, kteří nepřišli na návštěvu. Přes propojením Google Business Manageru si vytvoříš publikum, jo, na S-Clicku a tak dále. A nebo naopak, no. Inkomaker tím, že je napojený na Facebook, tak si vytvoří vlastně, znáš tu reklamu na Facebooku na lidi, že si musíš ručně tu tabulku vlastně stahovat, teď už samozřejmě nástroje to umí, takže si zase vytvoříš určité reklamy, třeba na to podobné publikum, do Messengeru, někdo ti zadá jenom proklikne, mám zájem o katalog, a jedeš, rozumíš, jo? A už se ten proces napojuje na tu standardní cestu a nemusíš do toho zasahovat. Jo? No, skvělý. Jednoduchý, praktický, ošetření času i peněz a zvýšení konverzního poměru. To je to, co chceš. To je přesně to, co chceš a zároveň to potřebuješ jako firma. Máš nějaký ještě dotaz teď na závěr, co bys ještě chtěl třeba dořešit nebo napadá tě, jak Inkomaker třeba ještě víc použít nebo bys si představoval, že by ti to dávalo smysl?
Člověče, jenom si to spíš zrekapituluju, abych to pochopil správně. Takže zjednoduším to přes pop-up okna, e-mailový automatizace, personalizace, segmentace. Překvapilo mě i to CRM, že to máte rovnou spojený se CRMkem. Takže to máte v jednom celý balíček. Můžu si tam dělat onepageovky a zároveň mám jeden nástroj, ve kterém mám vlastně celou strategii funnelovou a můžu si s tím hrát. A zároveň vím, že jsem se to tenkrát za to i koukal. Vypadá to, nechci říkat jednoduše, ale myslím si, že to zvládne člověk, když se tomu sedne a pověnuje se tomu, tak ten majitel toho e-shopu by to měl úplně v klidu zvládnout a určitě máte nějakou podporu technickou, když člověk potřebuje pomoc nebo s čímkoliv říci. Takže zároveň je to i jednoduchý pro ty lidi. Tak Matěj, já myslím, že jsme toho probrali hodně. Já Taky ti děkuji, myslím. že jsi mi pomohl i nahlédnout do té funnel strategie. Já jsem přesvědčen, že e-shopy se toho chytnou. Můžu na závěr se tě prostě zeptat, můžu dát kontakty pod video, ať ti třeba si s tebou dají schůzku, ať tě poradí, nebo jsi přehlcený a prostě nechceš něco prostě se zapojit ještě, protože máš své projekty, které miluješ. Hele, ne, máme kapacitu, protože my děláme jednu chytrou věc. My, když jsme teďka kapacitně plní klientama, tak my si necháváme na tři zajímavé projekty vždycky rezervu. Takže to znamená, že když tam přijde něco fakt zajímavého a dobrého, kde můžeme opravdu pomoct a kde to sedne, tady ty funnelové nástroje, protože my jsme zaměření na služby anebo hodně drahé produkty. Takže například značka elektroniky, kde televize stojí třeba 500 000, anebo Tulikivi tady máme, to můžu říct. Ano, jsou to finský kamna, skvělý, který stojí třeba 200, 300 i 500 tisíc. A pak tady máme služby, jako jsou úklidy a tak dále. My ty e-shopy většinou neděláme, protože to bychom nestíhali a my jsme většinou ty služby. Takže kdyby někoho klidně to mohlo zajímat, kontakty dej, můžu poradit, klidně. Můžu poradit, udělat audit účtu, není vůbec problém. A když tam přijde něco zajímavého, tak kapacity máme a vždycky si necháváme tři kapacity volné na něco opravdu zajímavého, kde víme, že pomůžeme. Takže asi takhle. Tak Matěj, já ti moc děkuji za užitečné informace, protože jsi jakoby dal trošku jiný pohled. Incomaker jako nástroj je nástroj, který se dá použít na různé platformy. Není to jenom e-shopy, Incomaker je nasazený na české tiskové kanceláři, je nasazený na leteckých společnostech, na cestovkách. A právě, že je to výborný nástroj, jak jsme se dívali, i pro takové jako B2B segmenty a jak jakoby vyzobat na základě automatizace obchodní případy. Moc děkuji a těším se zase, že se někdy uvidíme. Ahoj. Ahoj, taky děkuju.